Necmrdát samozřejmě. Ale to je krása. Nenechte se zmást zdánlivým náskokem, bacha při té předávce. Tak a tady už to povrčí. Hele, teď vás dojedou. Tyjo, to byl balanc dobrý teda. Krásný, ty jsou v cíli. Tak, pojďte sem za mnou s tím pilem. Na rantl to postavte, ať je to v rovině, samozřejmě potřeba to držet. No, postavte, ať porovnáme hladinky. Tak. Vy jste skoro nic nevylili teda, jako jo. Ale, jak říkal tady pán, tak to vyhráli, takže... Družstvo růžových můžu nazvat, tak je vítězné. Klidně jim zatleskejte. Tak, a teď přichází sladká odměna ve formě těch půl litrů. Luci, jednoho trkače jsem vzal na ukázku na pódium, tak kdyby toho, tak toho tam mám. Tak, každý dostane trkače. A plus, ještě abyste taky vy něco dostali, tak ještě dostanete otvíráky každý. A ty piva, se kterými jste závodili, ty jsou vaše, ty si vypijte nějak. Si stěhněte.